Úterý 13. listopadu patřilo ve Švejdově pavilonu cymbálové muzice Základní umělecké školy Kyjov. Hlavním motem jejího současného ředitele je formovat v žácích lásku k umění. Cymbálovou muziku se mi podařilo dát dohromady tím, že člověk vyučuje na hudební škole a má možnost ty muzikanty získat. Já učím sám o sobě houslisty. Samozřejmě mám kolem sebe spousty dobrých muzikantů, kteří učí cymbál, klarinet, kontrabas, a takže já jsem ten člověk, který to potom na dohromady a tak nějak hrajem. Musím se pochválit, že jsou, myslím, největší pamětník kyjovských hodů, protože letos jsem byl po 54. na hodech. Takže je to docela přes půl století už. Prostě chodím, zpívám mužským sboru, který vede bratr Jura Petru. Myslím, mužský sbor z Kyjova, myslím, že je na docela vysoké úrovni. No a tak celý život se tému folkloru věnuju. Zatím kondice skvělá, protože u toho vermoňku jsou důležitý kolena. Jo? A prostě, když už to nejde a když si člověk čupne a nezvedne se, tak asi už musí přestat verbovat. No. A za další, samozřejmě, čím je člověk starší, příroda je mocná, takže ten dech už není takový. Dřív mě nevadilo, když jsem doverboval a znovu jsem zaspíval. Dneska si musím aj trošku vydechnout. Škola existuje od roku 1953. V současnosti nabízí 4 obory: hudební, taneční, výtvarný a dramatický. Já vlastně už kdyby folkloru se věnuju od 3 let zhruba. Začala jsem chodit do folklorního souboru Kyjovánek a vlastně pak jsem začala navštěvovat i základní uměleckou školu v Kyjově, kde vlastně chodím na housle. Už jsem vlastně i absolvovala teďka minulý rok a chodím i na zpěv, takže 9. rokem, takže jsem vlastně v prvním ročníku 2. cyklu, obojí i housle i zpěv. Hrozně mě to baví, protože já nevím, já to mám nějak tak v rodině. Děda hraje nebo hrával s dechovkou, taťka taky hraje, mamka zpívá ve 3 sborech, takže jako já vlastně vyrůstám v hudební rodině a právě že na té umělecké škole nás hodně k tomu vedou, hodně v nás jako podporují ten cit k té hudbě a k tomu folkloru. Jak můžete vidět, nadšení mladých muzikantů se během koncertu přeneslo na všechny přítomné.